letišti ve Staňkově bylo rušno. 22. září se již po čtvrté konala akce s názvem Automoto Show, kterou pořádá Autocentrum Jan Šmucler. Na své si přišli úplně všichni, od dětí až po dospělé. Ti menší se vyřádili na skákacím hradu, v bludišti či na lezecké stěně. Navíc bylo připraveno i malování na obličej. Starší z návštěvníků si užili hlavně expozice značek Škoda, Volkswagen, Seat a Honda. S některými vozy bylo možné vyrazit i na testovací jízdu. Kdo se chtěl projet více, pro toho byla připravena trať 4x4 či jízda po slepu. Stejně jako v minulém roce byla připravena pro návštěvníky také soutěž o hodnotné ceny. To by nebylo Automoto Show, kde bychom neměli připravenou soutěž a samozřejmě zajímavé ceny. Opět soutěžíme o zapůjčení vozu na měsíc, o několik voucherů zapůjčení vozu na týden i na víkend. Takže já věřím, že všichni návštěvníci budou spokojeni. Autocentrum Jan Šmucler slaví výročí 25 let. Zeptali jsme se Jana Šmuclera, jak vzpomíná na začátky. Začátky byly hodně partizánský a vzpomínám na ně hrozně rád a někteří zaměstnanci z let před 25 lety vás pracují do dneška. Z toho už mám radost. Na začátku letošního roku byla představena značka Cupra. Zajímalo nás, jestli se na ní můžeme těšit na plzeňském autosalonu. Určitě můžete a do konce letošního roku se budeme snažit vybudovat a představit. Na Automoto Show nechyběli ani plzeňští indiáni Martin Straka a Nick Jones, či herec Miroslav Krobot a Martin Myšička. Podpisy rozdával také automobilový závodník Petr Fulín. Pozornost návštěvníků přelákala i ukázka práce hasičů, školení první pomoci či vystoupení Blue Wings Cheerleaders a také kuchařská show. Největším lákadlem bylo vystoupení kapely Mandraže, která svými hity rozproudila všem krev v žilách. Hladina adrenalinu návštěvníkům vzrostla při sledování show Richarda Mošny na jeho čtyřkolce. Věříme, že jste si celou akci užili stejně jako my a budeme se na vás těšit na příštím ročníku Automoto Show ve Staňkově.